So after a 5-0 victory in the beginning against Slovakia, how's your thoughts? Tak jsem spokojený se zápasem, kdy vlastně jsme tam předváděli to, co jsme si domluvili a to, co jsme natrénovali, a jsem rád, že jsme to dokázali tady prodat. You were scoring 3 goals and became the man of the match. Describe the feelings of that. Jsem spokojený, šťastný, dostal jsem tam dobrý nahrávky, ale nějak já nejsem typ, co by si na tohle to úplně jako hrál. Vyhráli jsme jako tým a to je pro mě nejdůležitější. So I'm standing here with Erik Fojtik, the Slovakian player who used to play for Czech Republic. What do you think about today's game? No, tak my jsme šli do tohto zápasu s tím, že český tým je favoritem tohto utkání a nečekali jsme od toho, že takým způsobem budeme brát body a super potvrdil svoje kvality, vyhrál jednoznačně a pro nás je to trošku ponaučení do dalšího zápasu. You were facing your old teammates. Did you have any advice to your own coach? To asi nie, tak on ten tým už je trošku v jinom zložení, než jako než keď jsem hrával já naposledy na paralympiádě v Soči. A nicméně určitě poznám mnohých těchto hráčů z české i slovenské ligy a nejsem jediný Slovák, který hrá v české lize, takže já si myslím, že netřeba dávat rady zkušeným hráčům.